Na fotografii je Pražská brána. Pražská brána byla jedna ze dvou brán vstupu do města, byla to Mýtská a Pražská brána, byla velmi záhy zbořená a to z toho důvodu, že skutečně omezovala přístup do toho moderního města, byla zbořena na konci 19. století. Na Pražskou bránu navazuje potom ten důstojnický dům, ten je zachován a tento nízký domek, ten se nám nezachoval. Tady došlo k poměrně velké urbanistické úpravě, kdy linie zástavby byla posunuta o pár metrů a v podstatě tam ten objekt, ve kterém nyní je teďkon Cross Café, dříve to byl modní salon. Ta Pražská brána byla sice zbořena, ale některé její prvky byly přeneseny. Najdeme je na jižní straně pivovaru. Takže i v tehdejší době se naši předkové k tomu nezachovali s neúctou. Je zajímavé, že v plánech bylo i rozšíření ulice v Kopečku a toho úzkého hrdla do náměstí. V archivních dokumentech jsou i závazky majitelů domů, že v případě potřeby tu část do ulice třeba zbourají. Nikdy k tomu tedy nedošlo a k tomu rozšíření té komunikace také nakonec nikdy nedošlo.